Zdarec lidí, vítám vás u mýho prvního vlogu a jak jsem se dozvěděl, tak mi na Skype psali lidi, že jestli bych neudělal k 20 odběrům nějaký speciální díl z jiné hry než Minecraft. Tak jsem si pro vás připravil nějaký hry, co bych mohl natáčet, nebo co já mám, takhle, nějaké dobré hry. Mám tady State of War. Celý se to jmenuje tady na cetku, je to Soldiers at State of War. Vypadá to nějak takhle ve hře, je to taková strategická hra, bojová strategická hra. Pak mám Rajmanči ani králici. Pak El Matador, taková česká hra, je tam ale sprostá, je tam slova jakože rozstřelím tě a stračky, kurva a podobně. Pak máme Cobra 11 Nitro, prostě dostanete buď policejní vůz nebo takový nějaký, jak je ten černý, a plníte mise. Pak je hra Army Man Trilogy, což je taky taková strategická bojová vojenská hra. Tohle něco jiného, ale to tam je taky, si taky můžeme zahrát. A tohle je o tom, co já jsem chtěl mluvit. Prostě takhle ovládáte ty panáčky. No. Pak je tu, kterou bych vám chtěl doporučit, abyste si vybrali, Batman Arkham Asylum, což je taková bojová hra, nicméně, je to hra v angličtině, je to hodně zajímavá hra. Já vám tady přečtu popis od CDčka. Vstupte do temného světa plného šílenství, v němž obávaný Joker uvádí do života svůj nejďábelštější... Ty vole, co to je za slovo? Nejďábelštější plán. Vězňové Arkhamu jsou na svobodě a jedině Batman dokáže zvládnout chaos a obnovit pořádek v ústavu pro choromyslné. To jsem ještě slyšel takový slovo. No, prostě tohle je obrázek takové jakoby volné hry. Tohle nevypadá jako žádná mise, tam máte prostě kampaň a pak tam máte jakoby takhle volnou hru, že tam si dáte, myslím nějak, nevím to na 100%, ale úroveň a oni se takhle na vás rozběhnou. A máte to prostě na HPčka, jo, a prostě tady řežete, je to docela drsná hra. Je to hodně zajímavý, taková pěkná, dobře udělaná, jo, vidíte, kop do hlavy, boom ho. Tady se nám ukáže pěkně zepředu. Tady jo, vidíte, normálně si může vyskočit aržáko do hlavy. Nebo do těla. Teď je to nějaký rozmazaný obrazek, už se to spravilo. Tady si můžeme všimnout, jak má na tom logu jeho škrábanec. To když vás někdo poraní, tak má takový škrábance tady po celém těle. Jo, vidíte, teďka někomu dává ťavku na hlavu. Je to drsná hra. A pokud vyznáte nějakou hru ke stažení, která by mohla být zajímavá, dobrá, mám rád takový ty akční hry, jako je tady El Matador a ten Batman, tak určitě napište. A ještě jsem vám zapomněl říct, ještě bych mohl Flatout Ultimate Karnake. Je to Flatout Ultimate Karnate. Prostě Flatout je znát, každý zná. Prostě Flatout. Tak pokud taky chcete, tak taky můžeme. Říkám, psali mi, že jestli neudělám nějakou novou hru, nebo ne novou, prostě jestli nenatočím nějakou novou hru v mým channelu, tak pište do komentářů, co byste chtěli, abych natáčel. Říkám, doporučuju toho Batmana, to je fakt dobrá hra. Máte tam, myslím, i české titulky, spíš určitě. Pak bych možná i toho El Matadora, to je celý český. A Raymana, no tak toho fakt neumím. To jsem se nedostal jako vůbec ani do poloviny té hry, to je hra, vole, o prdel, vole, se tam nějací králici proti mě rozběhnou a já je můžu trefit, prostě to je hra o normálně psychické kontrole. Já bych to normálně švilo tehnout z okna, kdybych tohle ještě měl hrát, to je úplně strašná hra. Já prostě z toho nemůžu. Jinak Cobra 11, no, co k tomu dá, prostě Cobra, no jasně, prostě bourate do auta, je to. Army Man. To je docela hra, která mě bavila, se chtěl říct, ne. Taková prostě zajímavá, strategická. A taky jsem ji ještě nevyhrál celou. Se vždycky zastavím v nějaké misi, kde nechápu jenom. Ne, že bych to neuměl, ale nechápu. V tom Batmanovi. Prostě jdu a přede mnou nějaký počítač. Všechny vchody zavřené, nikam nemůžu ani do výtahu, nikam prostě nikam.
Je tam jenom nějaký počítač, tam když si dám nějaký brýle nebo tak něco, co mu vlastně ukáže nějaký ty speciální předměty, tak mi to ukazuje nějaký počítač a nějakou šňůru. Vůbec to nechápu, díval jsem se na video, tam jak to někdo hraje toho Batmana, on tam něco udělal s tím počítačem a normálně se dostal dál. Ale já tam do toho počítače švihám úplně všem, co mám, ale nic to nedělá. Tak jinak, já nevím. A pokud ještě znáte teda nějakou hru, že jo, Counter-Strike, co ještě mám třeba, Counter-Strike, FTL, taková vesmírná hra, koš, které vysypu, Alliance of Valiant Arms, zajímavá hra. A Quadcorn, ten nehraju moc, tam jenom něco tak, nějaký blbosti dělám většinou. Tak, se rozhodněte, co byste chtěli a pro tento můj první vlog končím, tak zdar.